Vítejte u řešený příkladů z účetnictví. Dnes bychom se podívali ještě na jeden příklad na předběžnou kalkulaci. My už jsme se zabývali řešenými příklady na téma předběžné kalkulace, tak tohle bude ještě jeden. Připomínám, že zadání tohoto příkladu si můžete stáhnout z odkazu, který je dole pod videem v komentáři, ten soubor je ve formátu PDF. Pokud byste si chtěli zkontrolovat jenom výsledky vašeho řešení, podívejte se až na samotný konec toho No a nezapomeňte, že pokud byste měli sami nějaký nápad na to, jaký příklad by mohl být řešen v dalším díle tohohle cyklu, můžete to napsat dolů do komentářů pod videem, a nebo poslat e-mail na adresu, kterou najdete také v popisku videa. Pojďme už na to. Jako v dalších videích z tohoto cyklu, vlevo máme zadání, vpravo máme nějaký prostor pro poznámky, pomocné výpočty nebo v našem případě konkrétně pro řešení. Máme tady kalkulační vzorec. Pojďme na to, nebudeme to protahovat. Takže máme dělat předběžnou kalkulaci, máme tady nějaké informace k té předběžné kalkulace, a ten, ta kalkulace má být až do úrovně úplných vlastních nákladů výkonu. Tak, podíváme se dříve na výpočet přímého materiálu, čili máme normu spotřeby materiálu, pět kusů materiálu A po 18,90, čili jeden kus stojí je 18,90 a 105 kg materiálu B, čili ten výrobek bude se stávat ze dvou materiálů, proč ne? Materiál B se prodává v balení, kdy jeden metrický cent, jeden metrák stojí 300, jeden metrák je 100 kg, že ano. Takže spočítáme tuhle věc a spočítáme ji tedy tak, že budeme potřebovat, já to budu psát už přímo v Excelovém formátu, takže budeme potřebovat pět kusů materiálu A po 18,90. A k tomu tedy budeme potřebovat vlastně 105 kilo toho materiálu B, ale k tomu tedy dřív musíme spočítat, kolik stojí kilo toho materiálu B. To je jednoduché samozřejmě, takže vezmeme 300, což stojí to balení, děleno stém, protože v tom balení je metrák, čímž získáme, kolik stojí tedy jedno kilo, 3 koruny pochopitelně, a násobíme to 105 korunami. Tak, takže takhle, tímhletím vzorečkem, tímhletím výpočtem jednoduchým získáme, získáme vlastně spotřebu přímého materiálu v korunách. Čili ta první závorka je vlastně výpočet k tomu materiálu A, pět kusů po 18,90 a ten druhý, ten druhý, výpočet nebo ta druhá část potom znamenku plus je vlastně přepočet nebo výpočet toho materiálu B. Takže 409 korun 50 haléřů. Já ještě udělám to, že ten výpočet napíšu takhle tady vedle, ať to máme na očích. Tak, přímé mzdy. Norma, zprat, norma pracnosti je 5 hodin a 18 minut a hodinová mzda pracovníka je 120 korun na hodinu. Takže my musíme těch 18 minut přepočíst na hodiny, čili vezmeme 5 celých hodin a plus 18,60, abychom převedli těch 18 minut na desetinné číslo a to celé vynásobíme tedy 120 korunami, protože ten náš pracovník bere 120 korun, ale tak Takhle by mi to hlásilo chybu. Musím tady uzavřít závorku a tady dát krát 120. Tak, takže takhle to je těch 18.60, je tedy přepočet těch 18 minut na eh, vlastně desetinné číslo, přičemž hodina má 60 minut, takže nám vychází 636 korun. Tak a udělám to podobně jako v případě toho přímého materiálu. Ten výpočet si sem napíšeme pro naši kontrolu. Tak, výrobní režie, kde pak se píše něco o výrobní režii, vychází ze skutečnosti minulého měsíce, což je 107 300 korun a počítá se se 7% snížením spotřeby. Čili my musíme spočítat nejdříve, kolik bude ta výrobní režie potom tom 7% snížení a potom to musíme přepočíst na jeden vyráběný kus, protože jak známo, režijní náklady se vždycky stanovují na celý výrobní úkol. Máme napsáno, že vyrobeno bude 1000 kusů, takže budeme to vlastně přepočítávat, je to předběžná kalkulace na plán výroby. Pojďme na to, pojďme na ten výpočet, takže pokud to zase budeme chtít napsat, aby tomu Excel rozuměl, tak vezmeme těch 107 300, a ty potřebujeme snížit o 7%, o 7%, takže to potřebujeme vynásobit 0,93, jakoby 93%, čím získáme ten předpoklad výrobní režie na celý výrobní úkol pro vlastně tuhle kalkulaci. No a vydělíme to tisícem, protože vyráběno bude tisíc kusů, takže se dostáváme na částku 99 korun a 79 haléřů. I tady si vlastně uděláme ten Výpočet takhle stranou. Tak jsme u prvního součtu vlastní náklady výroby, takže vlastní náklady výroby bude přímý materiál plus přímé mzdy plus výrobní režie a dostáváme se tedy na částku 1145 korun a 29 haléřů. Za tyhle ty peníze bychom ten výrobek vyrobili, to by byly ty řekněme výrobní náklady. Pojďme dál. Další věc je správní režie. Takže správní režie podle našeho zadání se stává z mest administrativních pracovníků a z nějakých nákladů na ostrahu podniku. Tak budíš, dejme tomu. Ale uvědomme si prosím zase, že to je částka nebo částky, které jsou na celý ten objem výroby. Takže pokud to chceme dostat na kus, musíme to zase vydělit tím v našem případě plánem výroby. Takže zkusme napsat, že vezmeme 50 tisíc, přičteme 3900, to je celkový objem té správní režie. A opět to tady vydělíme tisícem, protože budeme vyrábět tisíc kusů a dostáváme se tedy na částku 53 korun a 90 haléřů. Další mezi součet jsou vlastní náklady výkonu, což jsou vlastní náklady výroby plus tedy ta správní režie a jsme na částce 1199 korun a 19 haléřů. Poslední výpočet, když nepočítám ten finální součet, je odbytová režie. Tady je to trošku zašmodrchané, protože máme jednak režijní náklady, čili náklady, které jsou společné celému výrobnímu úkolu, a pak máme ještě odbytové náklady na kus. Ta položka se také jmenuje odbytové náklady a odbytová režie, čili v podstatě vezmeme ty náklady na kus, ty jsou jasné, ty jsou na kus, a k tomu přičteme tedy ty náklady na celý ten výrobní úkol. Vycházíme z 80 tisíc minulého měsíce, počítáme dále s 10% nárůstem, takže já vezmu 80 tisíc korun a potřebuju ho zvýšit o 10%, neboli potřebuju jakoby 10%, čili 110%, to znamená v desetinném vyjádření 1,1 a to celé tedy dělím tisícem, čímž bych měl dostat ten podíl odbytových nákladů, respektive v tomto v případě odbytové režie a mělo by to být 91 korun a 50 haléřů. Tak, tady máme výpočet. No a jsme úplně u posledního e, součtu, což znamená, že sečteme vlastní náklady výkonu a e, tu odbytovou režii a odbytové náklady a dostáváme se na částku 1290 korun a 69 haléřů, což jsou skutečně ty úplné náklady, které by měly pokrýt e, vlastně všechny náklady podniku i ty správní a odbytové. Tak, tím je příklad dořešen. Pokud se vám to video líbilo, nezapomeňte dát like. Finální řešení teď ještě uvidíte zhruba 30 vteřin na obrazovce. Díky, že jste se dívali, a těším se na setkání u dalších videí na kanálu Praktické učetnictví.